Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. Další kolo. Uvidíme, co Pedro tady na naši válku bude říkat. Jsme museli upgradeovat některé jednotky, protože naše renesanční bombardy už nestačily na nebo možná barokní bombardy nestačily už na jaksi moderní města. Takže artilérii bylo potřeba vylepšit. A jo, hele, můžeme jet. Ty vole, potřebujeme tohle? Ani úplně ne. To build an industrial era or late wonder. To nevím, ale tohle to určitě dáme. A pak můžeme prdnout tohle to asi i dokonce. Tak, kamaráde, ty jsi už z dosahu, že jo? Tak se začni léčit. Ty už seš takhle, tak začni pálit. To byl vynikající zásah a zabereme město. Počkej, jsem se ani sakra, jsem se ani nepodíval, kolik. No, dobrý. jestli vůbec vyhrajeme. Necháme si město, tady jsou ropná pole, která jsme nezabrali. Dobré. Ne, ale tohle je výborný v tom, že my máme strašně production teďka. Takže to je super. A my si můžeme zvolit nový distrikt. Počkej, Pedro, co tady děláš? To se mi nelíbit, toto. Zůstaňte asi zde. No, kampus. Jsem říkal, že bychom mohli něco postavit, že? Můžeme ovšem i přístav, což je super. Sem by byl ideální přístav. A můžeme i... Neighborhood jsme stavili už tady. Jo, stavili. Akvadukta, ten prdím. A Theater Square asi taky prdím teďka. To není úplně zásadní. Pro nás kampus se mi líbí. Docela dost. Peníze by se i ale hodily. A... To by nebylo špatný. Ale dáme kampus. Máme kampus. Zde opravíme... Zde to bude na prd chvíli. On má hlavně 3 populace jenom, takže to bude docela blbé. Ale to nevadí. Naše jednotky musí teďka doplnit stavy. Máme tady nějakýho jejich náboženskýho? Nemáme. Tak, zde je to postaveno, to je super. Můžeme stavit ještě někde. Tady ne. Tady je to postaveno. Všude je to postaveno. Tady. Leda můžeme něco postavit. Proč? Ale je tady. Jak ho dostanu? Proč je tohle to zabraný a ne tohle to? To nedává smysl. Když tady jsou 3 jídla... To je lepší, vždycky to zabírá automaticky lepší polička. Nevadí. Postavíme to tady a třeba to zabere automaticky. No proto. Už jsem se lekl. Tak a no, 230 letáků, ty bláho, by budeme muset upgradeovat, ale... Můžeme upgradeovat? Na tank a potřebujeme olej, ale olej v ropu. Oil. Potřebujeme oil. Jo, ty. Tak. Jak jsme na tom?
Madrid. Madridu se nelíbí válka, Plymouthu se nelíbí válka, ale jinak jsme na tom v pohodě. Happy content, happy, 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 super, je dobrý. To odklikneme. Auč, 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 brazilské tanky. Ona chce mír. Já upřímně teďka ani... no co mám s tebou dělat? Já upřímně teďka asi ani s ní nějak bojovat nepotřebuju, si myslím. Tak proč ne? Z toho vytěžíme nějaký věci. A ty se mnou chceš obchodovat, jo? Ty chceš železo a chceš mít džíny. Ty parchante. A chceš mi dát Mercury. Nebo obchoduju já s někým Mercury. 3 zlaťáky a 90 zlaťáků v podstatě. Co kdyby si mi dal těch zlaťáků třeba víc? No, tak máš smůlu. Kongo obchoduje s Řeckem. Kde máme guru? Guru, guru nemáme už, my nemáme guru a guru už není. Guru doguruoval. Guru bude zde. Ty teda čekej. No, tady to bude zajímavé. No to bude zajímavé, to bude rychle zajímavé, protože tank proti našemu dělostřelectvu úplně... Jeden zásah puškou, tank zničen. Brazilské tanky jsou chabé. Tak, my musíme zabrat Recife ještě. Kvůli té ropě. Nemáme někde... Jo, počkej, my vlastně nemusíme, my máme ropu tady, blbče. My máme ropu zde, ale my... Proč to nemůžu stavět? Můžu. Můžu stavět, tak on tam asi... Ne, on tam nedojel, on tam je. What the hell? Ono to potřebuje Plastix. Kde jsou Plastix? Radio, chemistry. Kdyby zase nějaká blbost. Plastix, Plastix. Tohle potřebuje. Proč to pro boha potřebuje? Byl ten oil well. Wa? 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 Co? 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 Oh. Oh. To je blbý. Ono je to rozdělený. Ty budovy jsou dvě v podstatě. Máte ten vrt na normálně na souši a na moři. A vlastně pro postavení toho vrtu na souši slouží tahle technologie, tohle z toho. A pro postavení na vodě, na moři, na tom jezírku, co tam máme, tak to slouží tohle. A abych tohle boostnul, musím postavit tohle. No jenže to nepostavím, protože jedinou ropu, kterou mám, tak je tady na moři. Ty vole. To je bomba. To je bomba, mané, to chceš. A trošku mě teda fakt zklamalo, že tady není ropa. Jako my máme poušť. Máme poušť prostě a tady není ropa, tady je ropa, tady je poušť, ale tady prostě aspoň něco by nám ta mapa mohla vykompenzovat, když už nic. Ty vole. Ach. Tady se rozšiřuje islám. Ty sráči.
Anglie obchoduje se Španělskem, Německo obchoduje s Řeckem. To víš, že je válka. Počkej, proč ses tam posunul? To byl překlik. To víš, že je válka peklo. Válka je vždycky peklo. My jsme v tomhle tomu jsme strašně pozadu. Musíme tohle. Opakuj cestu. Myslím tě, ty se vrať. Proč se ne... Co? On už tam dojel a už se nemůže vrátit. OK, úžasný. Ty se vrať do města. Povýšíme tě. Kenscale Clift. Želvičku ti dáme. Potřebujeme děla. My nemáme děla, my máme dvě jenom. Je málo strašně na oblíhání. Potřebujeme ještě jedno. Už jsme zase plus 181 v peněz. Jo, počkej, tady tenhle, ten Juda. S kým vedeme ještě válku? S Pedrem furt. Dobře, to je všechno. OK, tak. Zde bychom mohli postavit banku. Zde by se dalo taky postavit... Banka se hodí, 5 zlatáků, příjmy, potřebujeme podpořit, budeme upgradeovat nějaké věci. Housing, no, housing postavíme zde, takže zde nesmíme nic stavět, jo. Takže takhle. Bych to zapomněl zase, zatím postavíme tohle. Envoje máme nějaký, culture, dva máme, co můžeme vylepšit, nic úplně, jenom tohle. V podstatě můžeme vylepšit vědu, asi. Nebo náboženství, Jeruzalém, Jeruzalém. Máme tohle z toho, pak budeme potřebovat ještě jeden. A... Vy hlídejte zatím hranice. No, s tebou nic teda. Guru nám bude vyléčit tohodle. Ty spinkej asi. Ty pojď sem, tak. Ej, on se přesunul semhle. Tak, zautočte. Takový skok. Výbordelně. Výbordelně. To by bylo hezké. To by bylo... Chtěl by to postavit někde nějaké trade routy ještě. Třeba z Madridu do Plymouthu. Jo. Trade route. Trader 460. 460. 1160 za tu budovu, jo, kolik, co, ne, tohle jsem nechtěl, ne, taky ne, ne, to už vůbec ne, tohle. Jo, ono to hlavně není tady, ono to je tady, archaeological, jo. Ty vole, 1160, to je drahý. 15 kol. Kašlu na to. Kašlem na to, koupíme asi toho tradera, tak. My bychom mohli vyplenit, ale ty, když už jsme tady sakra, tak můžeme vyplenit ty věci tady. Spí. Trader půjde do Plymouthu, že jo, jasně. Tak. Ty stále čekej. Ty se vrať a čekej. Ty pojď sem a pak to všechno vydrancujeme, hoši.
Já se ho zatím asi nechám, on se hodí, on má ten bonus pro ty moderní jednotky. 5 combat a movement, to je super. Půjdeme sem. Tak, no. Jop. Vyčekejte. Čekejte. Přeskočíme. Ty jsi novej? Počkej. Tak koho jsem to dal do toho Plymouthu? Do tebe, aha. What the hell? To byl úplně někdo jiný. Sakryš. Texcoco? Zbytečný asi Texcoca. Co Saul Lewis? Saul Lewis aspoň něco málo. Budeme šířit ale islám. Co mi nechce. Amsterdam? Jaký na prd. Máme Texcoco. Tak. Další kolo. Ježíš, Filip si zase rozčiluje. Fíla si zase rozčiluje tady. Jo, oni jsou v dostřelu. Počkej, tam není asi kopec, no. Tak, to přežijeme. Je v pohodě. Jak to, že to? Ale pokračuj, jo, pokračuj v tomhle s tom, to je dobrý. Disrupt rockety, spaceport, to musíme udělat, ale. Tak, vyplň to. Ne, ty taky. Tak, ty spy, prosím tě, tebe nepotřebuju úplně. Ty taky zůstaň. Ty se přesuň. Musíme sem přesunout nějaké další jednotky. Je super tohle. Až na to, že budeme potřebovat. Aluminium. Přemýšlím, jestli jít rovnou na to. Proč ne? Jdem do toho, hele, jdem do toho. Tak, knihovna za dvě kola, to je hezký. Ale asi budu potřebovat za 8 kol artiléry. Nejrychlejší tady tohle. Produkce zřejmě. Výzkumná laboratoř, ty vole. A můžeme nový distrikt dokonce. Jaká je tady? 1621, to je hezký. Encampment můžeme. A ten Theater Square má bonus někde. No, tady. A on by mohl mít tady, ne? Nemá bonus vedle Culture One from every two adjacent district tiles. Jo, takže počkej, a platí to jakoby? Jo, platí, takže ať už postavíme encampment tady nebo tady, tak budeme mít bonus ze dvou. Ale já chci prvé encampment, takže to postavíme zde, jasně. Tak. Ty koně to asi nepřežijou, hele. On mi chce dát rozum a cit od Jane Austenové. A docela dost peněz, ale. To je otázka, jestli to přijmout, anebo zaútočit na Kongo. On je v úzkých. On je na tom blbě. Proto chce mír. On nemá moc těch. Já můžu
Já můžu vlastně postavit ještě jednoho agenta, nemůžu? Myslím, že můžu. Opakuj cestu. Jasně. Tak. No, ty bys to vyplnil, ale ty tebe by zabili, takže ty půjdeš hezky se vrátíš zpátky. Nechci přijít o dalšího joudu. Pojď sem. São Luis, výborně. Už má nějakou normální produkci, takže dáme tohle opravit. Tak. Všechno se nám bude brzo dostavovat, za 3 kola zhruba bude spousta věcí. Za 1 kolo bude tady, za 3 kola budou 2, 4 kola. Jo. Kolik máme vůbec kol? 338 z 500? Jo, to jde. Ty dostanou trošku na budku, ale vyplněj to. No, možná dostanou až moc na budku. Možná je stáhnu, protože příští kolo by mohli umřít. Já jsem zapomněl ty misionáře. Já jsem chtěl verbovat misionáře. No, tady nemůžu, ale... Šajt. Tady musím... Tak. A postavíme tady. Workshop asi. Workshop. No teď otázka, plenit či neplenit? Neplenit. Vyléčíme se. Já potřebuji ty artilérie, až se dají dohromady. Tak, jedna. Tady je druhá. Ty se přesuň sem. Ty se přesuň sem. Zůstaň zde. Ty se přesunou sem a budou bombardovat Recife. A pěší útok bude pak následovat tady podjel hor. Ty by ses mohl přesunout sem a ty by ses mohl přesunout sem, tak. Bordelně, my bychom mohli zautočit i tady podél asi. Už, ale máme smolíka. Tak. Ještě něco. Padá to, že asi ne. Španělsko odsoudilo Brazílii. Postavili nějaký přístavy, kampus. To mě asi ani úplně nezajímá. Co mě zajímá je to, že Kongo si myslí, že bude vyznávat islám. To se Kongo ale spletlo. Budeme útočit už teďka tohle kolo. Jsme připraveni. Já myslím, že jsme připraveni. Vpřed. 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 Vpřed má vojska. Vpřed. Jo, hoří. Co to tady hoří? Jaká zemědělská... Co to je? Ne, to není, to je... To je to? Není to silo na ty rakety? What the fuck? Planes? To mi není už napsáno, co to je? Spaceport, no, je to Spaceport. Je to Spaceport! Oni mu to zničili. Tak, to bychom měli... Ještě odklikneme rychle kolo jedno. Španělsko se přátelí s Kongem. On mi bude útočit na ty na tu artilérii, ale... Kamaráde, to je ještě horší nabídka než předtím. Ty vole. A půlku dává, ty král. Jo, to by se to líbí, co? Když válčíme. A tak počkej. Tak ty mi budeš útočit na mý misionáře, ty šmejde jeden.
Jak to, že Kongo má vlastní náboženství? Proč to obchází takhle dementně, ty vole? What the fuck? Ach jo. Tak, uvidíme, jakou uděláme damage. Děláme slušnou damage. No, problém je, že tahle sta to tady nedostřelí. Proč to nedostřelí? To nechápu. Přes tohle. To jsou hory? Hills. To jsou hory. A jak to, že přesto dostřelí ten jeho kulomet? Ach jo. Přes džungli snad dostřelíme, ne? A tady není džungle ani, jsou jen plains. Tak jo. Pojďme šířit. Jo, jak je zraněný, tak dává míň, aha, to je dobrý. Tak, produkce zde. Univerzita, tady ta produkce je fakt příšerná, to je hrozný. 62 artilérie, tyhle. Ach jo, sewer 23 kol. No, postavíme univerzitu. V Madridu... To muzeum konečně. No, neighborhood by to chtělo. Neighborhood by to chtělo, ale není úplně kde, ty vláde. Tam to tady zastavil debil počítačovej. Všechno komplet. Kolik ty máš jídla vůbec? 12,6, my nepotřebujeme jednu farmu, jako. My fakt jednu farmu nepotřebujeme. Postavíme tohle, ale my nepotřebujeme nějakou z těch farem, takže to pak zbouráme. Někdy. Na což zapomenu samozřejmě. Do příště zase. A jo. Pa, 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 pa. Tady je ropa. Ty krávo, tenhle kontinent, to si děláte. Ropa, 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 ropa. Ropa. Železo, železo, uhlí. Střelný prach, ropa, železo, ropa. Ropa, ropa, ty vole, ty mají suroviny. Viktorka založila tady líc, ty kráso. Je dobrý. Jo, a my tady. Uhlí, uhlí, tady dobře, ropa, ropa. Tady je ropa, ropa. Tady je uhlí, železo. Tady je jediný ten střelný prach, tady je druhej. Jako, tenhle kontinent celkově je hodně slabý a my jsme zabrali ještě tu nejhorší část. Nejslabší. Jo, spíš zabrali, no. Ocitli jsme se v ní. Já doufám, že přežije artilérie. Přežila, ale velice tak-tak, takže ji budeme muset stáhnout zase. Ten si myslel na mýho apoštola, že vyzraje. Vyzral leda velký prd. Tak. Palte, palte. No tohle město se dobývá docela rychleji už, ale musíme se stáhnout, protože prostě zde to nejde. Apoštol bude hlídkovat. Já ti dám, ty parchante. Problém je, že my tady moc věcí jako neovlivňujeme úplně. Kolik ovlivňujeme tohle? Bychom museli... what the hell, proč takhle? Proč pro boha takhle? Nevím. Oh, inkvizitor, tak to jsme přišli od toho našeho... Černoprdelníka tady. No za víru koupíme. Počkej, za víru koupíme artilérii.
Kde taky blbec postavil tady a šach, jo. A tady za víru koupíme... kavalérie. Tank nemůžu, potřebuju olej. Olej, potřebuju ropu. Misionáře, ještě vezmeme jednoho. Tak, produkce zde, tohle oprav. A co zde? Zde nic, ale zde čekej. Tak. Zde čekej. Battleship. Třeba uhlí. Uhlí nemáme. Uhlí vůbec nemáme ani možnost jako získat. To je prostě marný. Ale abychom tady Gorgo třeba poprosili, jestli má uhlí. On má jedno. Ona má uránium. Oni už těžejí uránium. Ty krásou. Oni jsou nějak moc napřed. To není dobrý. Jak jsme na tom s tou vědou? Jsme zde. Tady jsou tři hráči. Wow, oni jsou takhle brutálně napředu. Filip Viktorka, ty jsme udrželi tady. Tomiris, Gorgo, Pedro. Na mě schodí atomovku. Na mě Pedro na mě schodí atomovku, to uvidíte. No jasně, no, misionáře mi zabijí. Nezabil, ale. Nezabil. Jo, proč ne, hele. Jsi jedna z mocností tohoto světa, tak se spřátelíme. Aspoň. To by si to nelíbí, jasně, to mě úplně jedno, už. Tak, misionáři další. Musíte proudit. Proč jenom jedno se pohnul? What the fuck? Ach jo. Co? Kdo co? No bych tam zautočil, ale on tam má převahu docela. Hlavně ani nevím, jestli se tam dá utočit. Dobrý, jsme tam takový průzkum. Jasně, posuň se. Mimochodem tohle, proč je stále... Takhle, nevím. Per to do nich. My se budeme muset posunout, abychom měli krásně rozložené jednotky. No, sakryš. Field cannon, to není dobré, my jsme v dosahu. Ty se přesuň sem. Ty než se vyléčíš, to bude fakt doba. Přesuň se radši sem. To dřív dostaneme toho, že jo? To dřív dostaneme novýho... Novej kanon odsud. A dostaneme ještě jeden kanon odsud. Jo. Tak, hele, to bude asi všechno pro dnešek. Kavalérie. Jo, proč ne? Proč ne? Hele, upgradem to už. Už to upgrademe, ať to máme upgradenutý všechno. Tak. To bude všechno pro dnešek. Počkej, tady je ropa. Jo, to je daleko, ale... To je všechno pro dnešek, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.